My máme bedínku. Čau lidi, čau lidi. My máme bedínku. Co, my za mnou, protože jsme byli extra líní. Jenom do 15, jsme to dotáhli během chvilky. Špatný s tebou, špatný. Včera jsme místo šplhání hráli arénu, jak jste viděli. Protože jsme včera nevěděli, že je 29. No, jsme se smířili s tím, že zůstaneme na 15. To je tak. No, stejně nic moc. To je tak, když ani nevíš, jaký je rok. Počkej, nech mi to ukáž, to se musí odborně. No, to jsem na tebe zvědavý. Vidíš, který mám. No, moc se nám nezaprášilo. Co to je? Kolik karet. To je ochlivý. No. A mý zlatý mám. No, příští měsíc bude pěkný, bude takový Hogerovo pozadí. No, to já nevím, jaký bude. Já se nechám překvapit za měsíc. Tohle není moc povedený, to se mi moc nelíbí. Myslíš? Mně se to nelíbí. Totem. Máme dvě zlaté karty. No to vždycky, no. Jo, oho. Někdy víc, teda kdybychom došli na desítku, tak jsme měli tři. No jo, no. Totem, jo. To nelíbí. Tomu se to nelíbí. Necháme si šepičkovatý. No jo, dobře, dobře. Na 21 nás to hodilo. Hmm. Ale ještě bychom mohli odevřít balíčky, ne? Myslíš, jenom tři máme, ale... No, tak to máme. No dobře, no, aby to nebylo tak krátký. Tak odírej, no. No, kaši. Vlastně k tomu. Něco dobrýho. Vlivni na něj, třeba to pomůže. Nebo na tebe. Na mě ne, to nepomůže. Jsi jistá, jsme to ještě neskoušeli. Jsem si jistá. Vidíš, měli jsme to vyzkoušet. Na něj plivni, ne na mě. Nic. Kompletně nic. Kompletně nic. Kompletně. Tak kompletně nic. No vidíš, teď na tebe budu muset plivnout. Ne, já nechci, půj. Freezing trap. No vidíš. Nemusíš plivat. No dobře, no, ale pořád to byly čtyři bílí a jedna modrá, dvakrát za tebou. Ne. No. Co jsi to nakoupil, kurník? Já jsem nic nenakoupil. No tak co jsi to vyhrál? No dobře, no, něco tam je. Tak si něco koupíme, ne? Competitive Space jsme neměli, koupíme, štříme. No. Jeden malý balíček. Šetříme na nový rozšíření, až bude. Jeden malý balíček. Budeš chtít mít hodně nových. A kdyby mě to stejně nenechají otevřít. Jak necháš otevřít? A nech ponecháš. A ne? A jo. Tři dohromady. To je vejvar z potom. Je nějaký nezapočítaný. Ty zlatý se nám bez. To je divný. Něco by to mělo být, nebo jsme to bolster zlatý měli už dvakrát. Divný. Nebo nám to už tam ty nepočítá jako nový. To jsme to dostali zlatýho. Co je to táž? Paměť. Já žádnou nemám. To nám to tady neobjevilo. Asi je to nějaký pokažený. No, tady se nám to taky neobjevilo. Je to nějaký pokapaný. Asi to bude muset restartovat, pak se to teprve objeví. Na konci. Máš to na konci. Jo. Nemáš to na konci? Tady to patří. Tam to patří. No. Mohli by udělat nějaký mágovský, nebo mají nějaký mágovský? Nevím. Tohle jsme nějaký zmáčky, že nechcem, že jo? No. No, to jsi to vylepšil. No jo, no. Tak se rozluč. Tak o, tak se mějte. Ahoj. Čau. Čau.